Ahoj, zdravím všechny fanoušky a sběratele sportovních karet. Dneska jsem si pozval tady k nám Zdendu Palivce, sběratelskou legendu a člověka, který se pohybuje hodně na sběratelských burzách v zahraničí. Cestoval toho hodně, navštívil spoustu akcí a budeme se dneska bavit o tom, vlastně jak to probíhá na těch amerických burzách a zkušenosti. A navážeme i na Expo, jak to chystáme my na Expo, autogramiádu a speciálního hosta Dominika Haška. Tak Zdendo, vítám tě tady, ahoj. Ahoj, zdravím. Zdendo, ty budeš na Expu, přijedeš se určitě podívat. Já doufám. Nenecháš si ujít takový hosty, jako je Dominik Hašek, Gabriela Soukalová nebo Pavel Francouz. Jaký ty máš zkušenosti z Ameriky? Řekni nám, protože my jsme nastavili nějaký nový koncept tady v Čechách, jak vlastně nabízíme a prodáváme podpisy. Řekni nám, co si o tom myslíš, jak to chodí v Americe a tvůj pohled na to, jak my to vlastně děláme nebo připravujeme. No je pravda, že já jsem jezdil hodně na burzy, už je to teda trošku historie, je to řádově řekněme 15-20 let, co jsem jezdíval často. Byl jsem v Torontu na burze asi 4krát, pak jsem byl takový menší burzy po Americe. Nejvíc ty podpisové akce fungovaly opravdu v Torontu. Byly tam pozvané legendy, pamatuju si, že tam byl třeba Gordie Howe, pamatuju si, že tam byl Tony Esposito, byl tam byl tam Brian Trottier, byl tam Mike Bossy, Jean Béliveau a tyhle ty všechny legendy samozřejmě byly dopředu domluvený i Bobby Hull a je úplně normální, že je to hrazená akce. Samozřejmě něco z toho dostává pořadatel, něco z toho dostává ten samotný účastník, to znamená ta legenda, a něco z toho jde na charitu. Mají to takhle rozdělený, procentuálně nevím, to bych si vymýšlel, ale zažil jsem třeba to, když po skončení autogramiády si Bobby Hull přepočítával ty peníze, který za to dostal v hotovosti, když tam byl. Ale u těch Američanů a Kanaďanů a vůbec světových sběratelů je tohle úplně normální, protože přeci jenom většinou tyhle ty legendy byly v době, kdy ještě nebyly tak horentní platy jako teď. A ty lidi už mají 30, 40 a víc let po kariéře, tak samozřejmě něčem živý být musí. A to, že svůj čas obětují sběratelům, to není samozřejmost. To oni dělají částečně proto, že si jich váží, ale částečně taky proto, že je to nějaký ekonomický přínos pro ně. Určitě. Tohle je dobře, že jsi to zmínil, protože to si myslím hodně lidí tady u nás neuvědomuje v Čechách, že jsme hodně zvyklí na to dostávat věci zadarmo, ať už to máme nějak v sobě zakořeněný z minulosti. Jsme zvyklí tady hodně čekat před těma stadionama, na autogramiády tady taky bývají zadarmo, co pořádají kluby, ale je ta praxe, že ty největší hvězdy se tady těch akcí v Čechách taky neúčastní, jako prostě Dominik Hašek, Jaromír Jágr nebo pane Domanský, tak ty jsou všechno lidi, který prostě v Americe jezdí na tyhle akce, jsou tam zvaný, oni jako jen tak někoho si tam nezvou. A vlastně mají to prostě jako příjem. Oni moc dobře vědí, kolik stojí jejich podpis, že jo? To je jako oni jsou si z toho vědomi a nerozdávají ty podpisy na potkání. Jo. Teďka nevím, jestli jsi slyšel v jednom podcastu Davida Pastrňáka, tak ten dokonce říkal, že ty sběratele, kteří na něj čekají před stadionem, tak jako chargeuje. Jo, což bylo jako velmi dobrý, protože vlastně Pasta je, co si budeme povídat, to už je taky jako prostě legenda. Je to velká hvězda, bude to legenda a takže tak. Já jsem měl třeba velký štěstí, že se mi povedlo 2 dny na pozvání Denise Savarda strávit s týmem Black Hawks. A přesně si pamatuju, když hráli na Islanders, jak jsme šli s Denisem ráno na trénink z hotelu přímo na stadion, že to bylo
nějakých 200 metrů. Zastavilo nás x sběratelů, všichni chtěli podpis a Denis jim nepodepsal. Já jsem z toho byl docela rozčarovaný, překvapený a ptal jsem se, říkám Denisi, ale ty jsi takový vstřícný a proč jsi to nepodepsal? A on mi na to říká, hele, já jsem si jistý, že večer, nejpozději druhý den, budou tyhle ty věci na eBay. Takže ty hráči nejsou hloupí, ty vědí, jak se říká, odkud vítr fouká. A on řekl, to jsou obličeje, které já pamatuju, které já se vsadím pokaždý, když tady budeme hrát, že přijdou něco podepsat. Říká, já nemám problém s tím podepsat něco malému děcku na památku, ale určitě ne v úvozovkách sběrateli, který na mě vybalí 20 karet, 5 puků, 2 hokejky a vím, že to všechno není do jeho sbírky. Ono pro ty hráče je to strašně těžký, že jo? Protože odmítnout jako dítě, odmítnout prostě někoho, babičku a takhle, ale jako zažil jsem i situace, kdy jako různý jako překupníci tak jako vysílají tyhle ty děti a nechávají to podepsat a pak to stejně skončí na těch aukčních serverech, takže je to jako těžký samozřejmě pro ty hráče a myslím si, že každý z nich jako je i člověk a vždycky podle situace to dokáže nějak jako zvážit. Ale musíme si uvědomit, že to prostě dneska je jako obchod, biznis. Není to jenom sběratelství, je to i obchod a vždycky to tak bylo. Takže jako nemůžeme si zvykat, že bude všechno pořád zadarmo. My jsme bohužel v našich luzích a hájích nastavení tak, jako kdyby ty hráči a ten jejich život nám nějakým způsobem patřil. Ale ono to tak není. Oni mají svůj soukromý život a oni chtějí nějaký svůj čas pro sebe. A my jsme tady se sběratelé nebo lovci autogramů neštítí toho, když přijde ten hráč někam na večeři s rodinou, tak mají půlce večeře přijdou a když to řeknu natvrdo, otravujou je u stolu nebo nějaký podpis. To je prostě proti nějakému základu slušného chování a vystupování. Takže pak se nemůžeme divit tomu, že ty hráči už jsou některý alergický, že někteří se nebudou chtít podepisovat a když už, tak to bude touhletou formou organizovanou, kde oni si na to ten svůj čas vyhradí, vědí, že prostě jsou tam na nějakou dobu, samozřejmě za to něco zinkasujou, což je normální, když by dělali v tu chvíli nějakou jinou činnost, taky by jim to nějakým způsobem vydělávalo. Takže nevidím problém v tom si to nechat zaplatit. Aspoň se ukáže, že ten, kdo si jde pro ten podpis, opravdu ho chce třeba do té sbírky. Jo, přesně tak. Já vlastně řeknu, že my na těch burzách, na tom expu to děláme tak, že vlastně připravujeme karty pro ty hosty. Jsou to jako malé kartičky, oficiální, sběratelský ve velikosti, prostě do albumu. Bývá na tom vždycky ražba, ještě limitace, takže tohle to my připravíme pro ty hosty a ty to možná víš, jestli se těch akcích účastníš, ale někdo možná neví, takže může si donést vlastně člověk i svoji vlastní kartičku nebo podpis nebo prostě fotografii a taky si ji může nechat podepsat. Jo. Teďka jsme to ještě jako víc jako do hloubky udělali, teďka to ještě rozlišujeme na malé předměty, velké předměty. Malé předměty jsou kartičky, fotky, programy, vstupenky, puky, figurky třeba a velký předměty jsou hokejky, drezy nebo nějaký velký výstroj, ano, nebo nějaký velký obraz třeba. Jo. Takže to máme ještě cenově trošku rozdělený a takhle to máme jako standardně. U Dominika Haška jsme připravili ještě meet and greet, protože to si o to říká, protože Dominik je velká legenda a má tady hodně sběratelů a ještě jsme udělali i předprodej kartiček, ten začal 1. dubna a musím říct, že jsme byli překvapení, že během 2 dnů se ty karty, které šly do předprodeje, ta červená verze, limitovaná, tak ta se prodala během pár dnů. Takže z toho mám dobrý pocit, že jsme dobře nastavili ty ceny. Jo. Jestli můžu k tomu podotknout, já bych chtěl apelovat na lidi, kteří si tam přijdou pro ten podpis. Bylo by dobrý asi u těch hráčů nebo u těch lidí, kteří si nechávám podepsat, si dopředu něco zjistit. A každý k tomu má jiný přístup. Jsou lidi, kteří vystřídali, řeknu příklad, víc klubů a ne v každém klubu na to vzpomínají nějak dobře, třeba se s nima rozešli ve zlým a tak dále. A nemůžou se ty lidi pak divit, že ten hráč jim třeba odmítne nějakou věc podepsat. Jo, prostě má k tomu nějaký negativní jako vztah. Myslíš, že
Jo, takhle, já už ti rozumím, jo, ty asi narážíš na Rusko. Tak, hlavně na to Rusko. Já si myslím, že Dominik je sice velký profesionál, ale vůbec bych se nedivil, kdyby odmítnul podepsat věci, které jsou z KHL, případně propagující nějakým způsobem Rusko jako zemi. Sice spousta lidí namítne, že teď přece v tom Rusku chytal, teď vydělával jejich peníze a nikde je nevrátil. Ale je třeba říct i to B, on tam byl v době, kdy Rusko s nikým neválčilo, nebo ne, aspoň nenapadlo nějakou jinou zemi v suverénní. Takže to byla úplně jiná doba, byli tam fotbalisti, ať to byl Jarošík a spol, že taky tam vydělávali všichni. Jo. Máš pravdu, já jsem nečekal, že to nakouseme hnedka takhle brzy, ale je dobře, že jsi to zmínil. Já musím říct, že na každé autogramiádě má host právo odmítnout. Přesně a není to jenom otázka Dominika Haška, ale měli jsme dotaz na Gabrielu Soukalovou, jestli podepíše Playboy, ve kterém jako se objevila. A to můžu ubezpečit, že podepíše, Gabča s tím nemá problém a s tímhletím a nejsou to žádný jako nahatý fotky, ale je to jako prostě, je to sběratelský suvenýr, dostali jsme tenhle dotaz, takže už jsem na ně odpovídal, ale kdo by jako pro zajímavost, takže je možný podepsat i Playboy, je taková sranda. Máme tam ještě i Pavla Francouze. Pavel je sběratel kartiček, můžete se těšit, že Pavel se objeví i na ploše té burzy, bude si tam schánět svoje kartičky, budeme ho doprovázet, bude se s lidma, myslím, i fotit, ale zase budeme to trošku koordinovat, aby to bylo, aby zase se někam vůbec dostal. A podepisovat se všichni budou jenom na autogramiádě v rámci těch placených podpisů. Já jestli se můžu vrátit ještě k tomu zámoří. Je takovým nějakým dobrým zvykem, že ty lidi, když vědí, že ten hráč se tam jde podepisovat a je proto vyhrazená nějaká doba, takže ho neoslovujou předtím. Oni, když vidí, že tam přichází, oni si počkají na tu akci, na tu dobu, kdy on podepisuje a nikdo ho s tím neotravuje, nezastavuje. Prakticky ani třeba, když ho potkají na letišti. Oni, když vědí, že tam přiletěl z toho důvodu, že tam bude věnovat svůj čas fanouškům, tak mu neukrajujou ten jeho další čas tím, že ho bude pořád někdo zastavovat, otravovat. Jo, prostě musíme se vžít do toho, že to jsou lidi, kteří chtějí mít taky nějaký svůj život, nějaký svoje soukromí. Ano, někdo namítne, bez nás fanoušků by ty peníze nevydělali, nikdo by to neplatil, to je na jednu stranu pravda, ale na druhou stranu oni nejsou naším majetkem, oni mají svůj život, takže musíme tohleto respektovat. Řeknu ještě teďka jednu novinku, co se týká hostů. Jsme na dobré cestě, aby jsme se domluvili s Tondou Panenkou, takže se můžete těšit i na Tondu Panenku a Karola Dobijáše. To jsou další dvě persony teda z fotbalu a to jsem velmi rád, protože myslím, že příští rok to je 50 let od 76, přesně tak, 76, Bělehrad. Od Bělehradu, od prostě památního dloubáčku, takže Tondu tam budeme mít, budete moci zase nechat ho podepsat. Ceny zveřejníme na webu. A ještě navážu na to, co ty jsi říkal. Mně se i dokonce stalo na té autogramiádě u nás, že třeba lidi si koupili jeden podpis, šli k tomu hostovi a vytáhli prostě další karty nebo album a prostě suverénně jako mu to tam podstrkávali. Jo. Já jsem se ptal, kolik máte zaplacených podpisů, jo, no a ten člověk jako dělal, řeknu, blbýho, jo, a tak jsem ho se slušností jako poslal pryč, šel k dalšímu hostovi a tam udělal to samý. Jako. Takže jako je to někdy složitý, je to prostě o lidech samozřejmě a takže takhle. Bohužel ta kultura u nás ještě není úplně tak rozvinutá v tomhletom sběratelství a v jiných odvětvích. My se máme ještě co učit. Jo, je to všechno o přístupu, je to všechno o tom, že přece tomu nic neudělá, že mě podepíše o něco navíc. Ale vezměme si, že tam bude 1000 lidí a každý, když přijde a každý řekne, já chci navíc podpis a já chci navíc tohleto, na to je třeba koukat touhletou optikou. Jako. Přesně tak, no. A dokonce teďka na burze v Praze, tak jsem dostal dotaz
jak to, že si vůbec ty hráči jako říkají o peníze, jako proč tam nejede zadarmo, že jo? Proč se mu nemůže podepsat dítěti a proč bych chtěl po něm peníze, že jo? Takže to jsou ty dotazy, právě to, co ty jsi říkal na začátku, aby jsme respektovali prostě jejich soukromí, jejich čas, to, že oni mají nějakou cenu, že ty karty se za nějakou cenu prodávají, obchodujou, vyměňujou, jo? Tak těžko můžeme těžko se může nabízet podpis Dominika Haška za 100 nebo za 2, když prostě se pohybuje prostě v řádech jako tisíců, jo? Takže... Je pravda že tady si může být každý jistý tím, že bude opravdu ten podpis kvalitní. Jo. A to dobře že říkáš, protože to je ten rozdíl mezi tím, že čekáš před stadionem, teď máš to štěstí, že ten hráč má náladu, je ochotnej, vyhrál zápas třeba a že ti tam udělá podpis, ale je to podpis z rychlíku, je to podpis nějakou fixou, která není úplně třeba ideální a může ti ten předmět i zničit. Může ti tu kartičku přesně i ten dres třeba jako zničit z mýho sběratelského pohledu. Ale tady na té akci, kde je relativně klid, on je za to placený, on se soustředí, použije správný fix, dá to na správné místo, máš prostě... Já jsem tohleto úplně ukázkový případ zažil ve Švédsku, kde bylo na tréninkovém kempu Colorado Avalanche. Čekali jsme tam, byli jsme jenom 2, čekali jsme před hotelem, jak šli hráči z tréninku a to, co jsem tam zažil, už bych nechtěl zažít nikdy. To bylo tak nepříjemné, kdy ten hráč ani se nepodíval, bavil se se spoluhráčem, chytil ten fix, jako když to chce odhodit a udělal takovou nesmyslnou, takový klikyhák na tu kartu, že jsem si připadal úplně trapně a říkám, to snad vyhodím tu kartu, to nemá cenu držet ve sbírce. Jo? A to je ten rozdíl. Tady, když ten člověk, ano, dostane za to zaplaceno, ale věnuje se tomu, bude to kvalitní a bude tam možnost i nějaký certifikace, ano. Což je úplně super. Jako. To je další věc, že teďka směřujeme k tomu, že nebo takhle, certifikační firma nebo firmy tam budou, bude možnost si to nechat odcertifikovat. Ty věci, kartičky od nás, které budou jako vyrobený, tak ty už mají hologramovou samolepku certifikační s individuálním číslováním na zadní straně. To, co si člověk přinese svýho, tak si tam může následně nechat vedle ve stánku certifikační firmy certifikovat. Takže řeknu za pár stovek, dostanu prostě punc na to, že je to pravý podpis tady z té akce a samozřejmě to násobně vystřelí cenu toho předmětu nahoru. Ať už někdo má rád ty certifikáty nebo nemá rád, prostě já myslím, že to prostě je potřeba, ten, kdo to myslí vážně, ať už to říká, že to má do sbírky, nebo nikdy nevíš, za kdo to po tobě zdědí, nebo jestli to budeš chtít měnit, přijde nějaká životní situace, ten papír je vždycky dobrý. Přesně tak, to člověk nemůže, dneska nevíte, co bude za týden, za měsíc, za rok a i já jsem se dostal do stádia, že jsem hodně jsem toho sbíral a taky jsem se pak rozhodl, že prostě je to tak velký záběr široký, že se musím něčeho zbavit. A když to je oficiální podepsaný karty někde od Upper Decku nebo tenkrát In the Game, že jo, BA Player a tak dále, tak tam je to jasný, tam je to ze zádu napsaný, že to je podepsaný hráčem a tak dále. Ale byly různý podpisy, které takhle nebyly, ani s tou certifikací nebo s tím. A pak člověk se toho chce nějakým způsobem, řeknu blbě, zbavit nebo prodat, vyměnit. A když k tomu nic nemá, tak já chápu, že se k tomu sběratelé další tváří nedůvěřivě, že tomu nevěří, že to je třeba originál podpis. Že? Jo, to už jsme tady měli kluky z certifikační firmy, takže to jsme probírali už ty všechny jejich zážitky s tím, jak to podepisuje babička a podobně a jak to někdo zkouší padělat. Takže to se děje, bohužel ty padělky jsou, takže jako určitě taky doporučuji všem nechat si, pokud tam donesete dres, hokejku nebo nějakou prostě věc, tak nechat za pár stovek vlastně certifikovat. Já musím říct, že hodně tomu fandím. Máš můj obdiv za to, jak se ti povedlo dávat takovýhle lidi dohromady, protože přece jenom to sběratelství u nás je nějakým způsobem rozšířený, má to už nějakou tradici. Já jsem se kartám začal věnovat někdy v začátkem 90. let
A už tenkrát si pamatuju, na burzi do Prahy jezdili 3 mladí kluci z Pardubic a z Hradce. Jedním z nich si byl ty. Takže vás pamatuju ještě jako ucha, když to tak řeknu, středoškoláky. A vydržel si u toho, což je super. A myslím si, že potřebovali jsme tady na tom trhu někoho takového, kdo se tomu bude věnovat. Jo, děkuju. No, my jdeme trošku z kůží na trh, jako, protože jak říkám, lidi jsou zvyklí všechno tady v Čechách dělat zadarmo a my chceme ty hráče, jako nechceme je nějak právě zneužívat nebo je tahat v jejich volném čase, jsou zvyklí za to dostávat peníze a takovýhle jako osobnosti, které se nám tam daří jako dostávat, tak nejsou zadarmo, většinou nejsou, samozřejmě někdy to je nějaký domluvě individuální, ale v případě těch největších hvězd určitě ne. A nejsme tak drahý jako v Americe, držíme si to pořád, že tam je jakoby, dáváme pořád prostor pro to, aby tam byl nějaký prostor ještě pro toho sběratele, a aby to nebyla úplně cena ta, která se pohybuje na internetu. A zatím se nám to daří to všechno jako zaplatit, poplatit, vyrobit, zaplatit nájmy, zaplatit hosty a ještě i dát na tu charitu, protože jak víš, tak my pomáháme rodině Sofinky Petrovický, takže ta vždycky od nás dostává z těchto akcí peníze. Takže musím říct, že se nám to daří, je to dobrý, mě to baví a je to koníček, je to vášeň. Já jsem rád, moc vám fandím celý té tvojí skupině, protože to neděláš jenom všechno sám, že na těch burzách máš tam víc spolupracovníků, máš tam lidi další a taky se tomu věnujou spousta z nich ve svém volném čase a je to dobrý, já jsem rád za to. Samozřejmě pro nás Pražáky, kdyby se to konalo v Praze, bylo by to příjemnější, ale myslím si, že nikomu neudělá to do těch Pardubic tu hodinku zajet, nebo případně, když to bylo někde v Brně nebo tak, to je prostě jednou za rok nebo dvakrát, tak to není asi takový problém. Jo, já jsem říkal, že ten cíl je jednou vyprodat to, nebo vyprodat jednou, je to mít v tom O2 univerzum. A teď máme plný pardubický stadion. Máme výborný, teďka přijel i Dave Adams, přijede vlastně obrovská americká firma, jejich evropská pobočka přijede, takže to jsou takový první jako známky toho, že tam asi je ještě prostor a nějaký posun, tak třeba se za čas dočkáš i v Praze, že půjdeme do toho outučka univerza, ale ještě myslím, že to nebude v nějakých úplně, že by to bylo příští rok. To nevadí, lidi si počkají. Tak já ještě zmíním vlastně ceny, protože na ty každýho zajímají. Tak my máme nastavené ceny pro legendy za 200 korun, nebo takhle, za legendy 200 korun za podpis toho malého předmětu, to znamená kartičky, figurky, fotky, vstupenky, puku a podobně. Pokud je to velký předmět, tak to jsou 400, to jsou ty drezy, hokejky, výstroje, obrazy. A dá se říct, že všechny tyhle, zatímco tam máme Gabrielu, Pavla Francouze, tak to se týká jich, protože to jsou za nás legendy. Dominik Hašek je pro nás jako speciální host, ten Dominik je ještě trošku na jiný úrovni a tam máme nastavenou cenu teda 990 korun za kartičku, program za fotku, za ty malé předměty a 1390 korun za výstroje, drezy a tak dále. U Dominika jsme přichystali ještě meet and greet, to bude v uzavřeném prostoru, řekněme, tiskového centra v Pardubicích, tiskovky. Ta autogramiáda se bude probíhat na ploše stadionu, tak jako vždycky. Taková zajímavost je, že vlastně Dominik by se měl podepisovat prostě pod svým vyvěšeným drezem s číslem 9 někde v prostoru brankoviště, takže to má i takovou jako trošku symboliku. A na tom meet and greet, ten meet and greet bude před autogramiádou, bude pro omezený počet lidí, bude stát 3900, nebo respektive stojí, ty vstupenky už jsou na ten meet and greet v prodeji, jsou téměř vyprodaný. Co za to vlastně dostanete, tak je to osobní setkání, ta chvíle s Dominikem. Je to podepsání jednoho sběratelského předmětu, jakýhokoliv. Může to být hokejka, podpis, kartička
Je to profesionální fotka nebo fotky, který vlastně bude tam fotograf, bude tam stativ, budou tam světla, bude tam stěna, takže Dominik se s vámi vyfotí, my vám tu fotku pošleme potom na e-mail a dostanete ještě od nás dárek v podobě fotky Dominika v rozměru 9x13, která pasuje do toho sběratelského Ultra Pro alba, respektive folie, takže to je ještě tak bonus k tomu. Co se týká Dominika, ještě jsme udělali předprodej kartiček, verze Red, 40kový limit. Je to červená verze té zlaté verze, která bude u Autogramiády. A tam nevím, jestli to není už úplně v tuhle chvíli vyprodaný. Myslím, že tam zbývají poslední kusy, jsou ke koupi na e-shopu moje kartičky, takže bych neváhal a zakoupil, kdo ještě nemá a chtěl by. A ty karty z předprodeje budou možné po 3. hodině si vzít u stánku moje kartičky, anebo je budeme zasílat zhruba do týdne po akci. Kdyby si nevěděl, ale ty to všechno víš. Já už jsem trošku informace nějaký dostal a víceméně takhle si to pamatuju, tak jak říkáš. Jo, já nevím, myslím, že v té Americe nedělají ty kartičky před prodej, jakoby, že nedělají. No, ani jsem se nesetkal s tím, že by tam posílali něco. Bylo to tak, že třeba lidi, když se nemohl dostavit, pověřil kamaráda známýho, aby tam pro něj ten předmět si nechal podepsat, ale že by takhle dělali. Já už jsem teda jakoby viděl, zažil, teďka četl, že některé společnosti i nabízejí, že by nám někdo mohl poslat ty předměty do předprodeje, třeba hokejky, drezy a my jim pak pošleme je zpátky. Jo, ale my tohle nenabízíme. Pamatuju si, že ve státech nebo v Kanadě byla jedna z velkých firm Frozen Pond, která tohle to taky dělala. Dělala to, ale říkám, to je 20 let zpátky, jestli asi jsou dál na tom trhu. A ty to měli taky zařízený, že když člověk nemohl, tak to poslal jim přímo. Jo. Oni to zařídili, protože ten člověk, ta legenda nebo ten, kdo rozdával autogramy, potom nějakou dobu strávil ještě s nima bokem, mimo lidi, a tam dopodepisoval tyhle ty věci, které byly právě zaslané a oni je pak odesílali s nějakým certifikátem zpátky. Přesně tak, no. Jo. Já tohle vím jako jednak, že mi to říkal Jaromír Jágr, že takhle jako fungoval a funguje a respektive, že přijel na akci a že už tam byly nějaký předprodeje a ta firma to pak těm lidem posílala. A teď jsem to dokonce někde i viděl. Vím, že myslím Dominik teďka bude taky v květnu ještě před naší akcí se podepisovat v Americe. Ty ceny tam jsou o něco vyšší, tak já myslím, že $60 jsem viděl za malý předmět. Jo, takže jsme rádi, že ho budeme mít u nás. Není to jednoduchý. Prostě jsme moc rádi, že vůbec jakoby chce přijet, že vůbec tu naši akci navštíví a že prostě se bude podepisovat mezi českýma sběratelema. Je to vlastně poprvé, kdy takováhle jako persona, česká legenda, že se tady bude podepisovat komerčně. Je to prolomení ledu, prostě dá se Jo, říct. určitě. Jo. Tak Zdendo, já se tě ještě zeptám na tvoji sbírku, nejde se zeptat, vím, že sbíráš Bretta Hala. Jak seš na tom, kolik jich máš a vlastně jak dlouho to ještě sbíráš? To je taková sranda, první karta, a to nebyl Brett Hull, první karta se mi dostala do ruky v roce 91. Bylo to v Americe na ulici a byla to prosetka tenkrát Cheliose. Zaujalo mě to, protože jsem říkal, to vypadá hezky, jsou tam statistiky, jsou tam nějaký data ohledně toho hráče. A pak jsem si koupil první set karet. No a protože sám držím hokejku napravo a měl jsem rád takový ty trošku neřízený střely, tak i ten Brett Hull byl pro mě jasná volba. Druhá věc ta, že je to přeci jenom rod známý, nejenom otec Bobby Hull, ale i strýc, takže tam ta vazba je jasná. A začal jsem sbírat Bretta Hala někdy kolem toho roku 92.
Sbíral jsem to hodně dlouho a hodně intenzivně, až řekněme tak do roku 2005 plus minus. Pak bylo nějaký životní takové etapy, kdy jsem se oženil, sbírka na chvilku šla na vedlejší kolej, ale jako nezbavoval jsem se toho. Poučen od jiných lidí, kteří se sbírali super sbírku, pak to prodali a pak to horko těžko scháněli zpátky zase za velký peníze. To je taky moje dětství prostě, co jsem tenkrát prodal Seleného a do teď toho lituju. Pár karet mám ještě. Takže já jsem měl tu sbírku hodně dobrou, řeknu, myslím si, že svýho času to bylo v Evropě třeba 3 sbírka, samozřejmě v světě byli jako úspěšnější sběratele. No ale pak přišla ta etapa, že jsem se oženil, karty šly trošku na vedlejší kolej a léta, řeknu 2008, 9, 10 jsou pro mě docela hluchá. Tam jsem neměl skoro nic, pak jsem jenom tak pozbíral. Jako neměl jsi na to čas? Neměl jsem čas, ani náladu a byly jiný, zrovna narodil se nám syn potom a bylo trošku jiný priority. Pak jsem to omezil na to, že dneska už neberu každou kartu Bretta do sbírky, bylo by to strašně moc, v současné době mám skoro 3000 karet. Hezky. Řádově řeknu 4 plný albumy a je tam pár karet, jedna z jedné a tak dále. Ale teď, když už, tak se soustředím spíš na podpisy. Aby to bylo podepsané, certifikované, protože... Takže máme schánět Bretta Hala, aby přijel. To by bylo ideální. Mně se povedlo Bretta naživo potkat 3krát. Pokaždý jsem mi nějakou kartu podepsal. Počkej, Dominik na něj bude mít číslo. Z Detroitu. To by mohl mít, no. Dokonce jsem od Dominika kdysi koupil dres Detroitu, který je fan dres, ale podepsaný celým týmem, co vyhrál s ním Stanley Cup a je tam i Brettův podpis. Takže se mám snažit. Takže je to super, to se snaž. A potom jsem toho Bretta tak nějak... Je tady další sběratel v Čechách, o kterém vím, který je asi už úspěšnější než já, má toho víc, ale říkám, asi tak ta éra do roku 2000, 2002, tam si myslím, že mi to až tolik nechybí. 4000 myslím, že je slušný a nemáš se za co stydět, to je krásná sbírka. No ne, tak jako já to nezbírám proto, abych trhal nějaký rekordy, nebo abych už si nedávám cíle, že musím ten rok se sbírat tolik a tolik karet. Jasně. Já se do toho rád občas podívám, dost dlouho už jsem to otevřený neměl, ale mám kromě toho ještě slušnou sbírku podpisů, legend, kde taky jsem nebral úplně všechno, jenom karty, které se mi líbily, mám toho taky plný album a to jsou věci, které mi docela stačí a kromě toho sbírám ještě hokejový dresy, což je další náročný koníček, že jo. To víme všichni. To je zase na další vyprávění. Takže to je zase úplně jiná story. Jo. Dobrý, tak jo. Vendo, já ti moc děkuju, že jsi udělal čas, že jsi přijel a chceme vás pozvat společně na Expo 7.6. do Pardubic, do Enteria Areny, nejen na kartičky, ale i na dresy, podpisy, autogramiádu a jde vlastně den plný zábavy, protože tam máme i pro děti připravený program. Takže budeme se těšit, díky a zase někdy. Naschledanou. Určitě přijďte, protože sběratelství není jenom o nákupu, prodeji, ale o setkávání se s lidma, případně o výměnách a to je asi ta podstata, jak by to mělo být.